Zdá se vám tento dům na první pohled jako nezajímavý? Mýlíte se. Původní dům byl sice postaven v roce 1981, je však kompletně upraven, včetně výměny všech rozvodů a změny dispozice. Dům je připojen na vodovod i kanalizaci a vytápěn plynovým etážovým topením. Má opravenou střechu, nové vstupní dveře a na oknech jsou venkovní rolety a žaluzie. To však zdaleka není vše. Věřte nebo ne, ale v tomto domě je minimálně 7 věcí, které vás mile překvapí. A bydlení tady vás opravdu bude bavit. Tak pojďte se podívat, kde můžete bydlet. První překvápka vás čeká hned v úvodu. Tato prostorná hala má vlastní zázemí. Je ideálním místem pro vaše koníčky, posezení s přáteli nebo výborně poslouží jako prostorná herna pro vaše ratolesti. Místnost je propojená oknem rovnou s kuchyní v prvním patře. Takže máte své děti stále pod kontrolou. Vtipné řešení, ne? Pojďme se podívat nahoru. I zde byla původní dispozice změněna. Vznikl zde velmi prostorný pokoj, který je doplněn kachlovými kamny. Najdete zde také letní posezení na slunečné terase, ze které můžete sejít rovnou do zahrady. Dále zde najdete 3 prostorné pokoje, které mají samostatné vstupy. Také je zde nová koupelna s rohovou vanou a samostatnou toaletou. Krásně prosluněná kuchyň se spíží s výhledem do ulice, balkonem a již zmíněným oknem spojujícím byt s přízemí. Samotný byt v patře má úctyhodných 130 metrů čtverečních, což rozhodně není málo. Dům má však pro vás další překvapení. V přízemí najdete ještě další pokoj. Zde také jistě oceníte krb, který dokáže vytopit téměř celý dům. Pokoj můžete využít jako pracovnu nebo bydlení pro další generaci. Potřebujete více místa? Není problém. Z prádelny lehce uděláte kuchyň a ze sušárny ložnici. Nebo si zde raději uděláte dílnu s východem rovnou do zahrady? Přímo v domě je také garáž, místnost na dřevo a další zajímavost. Vlastní studna, která nikdy nevysychá. Na pečlivě udržované zahradě najdete další garáž a domek, který, jak jinak, skrývá další milé tajemství. Je zde funkční kuchyňka a můžete ho využít i pro letní bydlení. Navíc pod domkem je perfektní sklep. A to nejlepší nakonec. Tento bazén s hloukou 120 cm je naprosto skrytý před zraky sousedů. A soukromí vám dává i tato přepichová pergola. Och, pardon, stačí zmáčknout knoflík a máte perfektní posezení s obrovskou letní kuchyní, lednicí a televizí. A když vám bude zima, prostě zmáčkněte tlačítko. A kde jsou staré ždánice? Zhruba na půl cesty mezi Pardubicemi a Hradcem Králové, blízko sjezdu na dálnici. Prostě do zaměstnání máte všude blízko. V obci je obchod, základní i mateřská škola a nudit se zde určitě nebudete. Navíc Písník Oplatil je vyhlášený raj pro rybáře, milovníky koupání i nudistiky. Co myslíte, není toto místo ideální pro spokojený život? Tak přijďte na prohlídku. Ráda vás tímto domem provedu.